Měsíček, rohlíček svítí. Z toho ještě nic nebude, že opravdu až na večer. No, včera bylo dobrý počasí, foukal vítr takovej severní a i když bylo teplo, tak když mě teďka přivybrali, jenže včera jsem nemohl. Poledne jsme s maminou vařili oběd. To mám čela s babičkou pryč, protože jsem měl na starosti děcka. Takže bohužel. Vždycky je to dobrý den před tou změnou. Většinou ty kapři se krmí jako draci. To pak přijde prostě tolik záběrů a tolik krásných ryb. Tamhle to bouří vzadu. Na severozápadě. Za chvilku začne svítat. Na východě už je tak jako krásně světlé. No, tak to vypadá, že jsem měl jít včera večer na ty ryby, radši. Sice bych měl jenom 4 hodiny na chytání, ale zase by mi nehrozila bouřka. Protože tam za mnou, kde bylo před chvilkou jasno ráno, teď se hrne kupovitá oblačnost, začíná tam hřmět. Takže to začíná být takový nějaký divný. Nevím, pořád jako tak nějak doufám, že to třeba bude dobrý, ale a na druhou stranu. Nevím, no. Pak tady být pod deštíkem vedle těch stromů, to taky moc volný není. Nevím, no. Zkusím ještě chvilku počkat. Teď začal foukat takový větřík. Tam na západě už se přestalo blejskat. Jo, včera byl správný den na chytání ryb. Jo, takhle to vždycky je. Občas se to vystihne a je volný čas, aby se dalo vyrazit k vodě. A někdy zkrátka to nevejde. No. A to taky je rybařina. Bohužel. Krásná obloha tam na východě. Jak se to tady oblačností mísí ty červánky. Jsem doufal, co jsem se díval včera na teletext, tak že by ty bouřky vlastně tady na jihu měly dorazit až vlastně na večer. No, tak jsem to tak jako sázel. A jak si se to úplně nevydařilo. Tak ahoj. Tady kamarádi rybáři. Ještě docela obavu, jestli nezmoknu, jestli mi nechytne bouřka u vody, ale tady ta pravá strana směrem jakoby na východ je taková hodně zatažená, ale zdá se mi, že to oblačnost jakoby ustupuje, sem tam zahřmí, ale tamhle na jihu, tam už je krásně vyjasněno, takže já myslím, že se to rozpustí, že z toho nic nebude. Sice nějaký déšť by byl dobrý, určitě na chytání ryb, protože ten tlak jde určitě dolů a ty ryby jsou takový jako letargický. Je vidět, že jezdí po vrchu na hladině, jo, že
nějaká ta přeprška, kdyby přišla, samozřejmě bez bouřky radši, aby tady do mě neprasklo někde. No, tak aby se ten tlak trošku vyrovnal, že by to bylo dobrý a že by ty kapři začaly brát. A doufám, že ta bouřina nebude. Je to takový nevím, takový zvláštní. Kdyby začal třeba foukat trochu vítr, že by to rozfoukal. No, uvidíme. Nechám se překvapit. A před chvíličkou mi tady pípnul kápr Sondr. Uvidíme. Třeba se něco povede. Ale každopádně to včera bylo jako lepší na rybu. Včera opravdu. Ten vítr tak foukal krásný. Tam se udělá kolečko směrem na mým krmným místě. Takže možná kapři začínají sbírat. Takže ať nám berou a budu doufat, že ta buřina bude jde někam. Fuč. Ještě záběr. Ledňáček mluví. Tady jsou ledňáčci. Krásný. Se ukázal. Napískal a udělal takovou piruetu tady nad vodou. Krásný ledňáčci. To je drahokam. Nástraha seafood 6 česnek a plovkou 14 moční pomeranč. Malý šudlík. Malý takovýhle malej kulišák. No pustit kocoura a znovu nahodím. Na pravý prut jsem dal ručku na Amura plovoucí a tak uvidím, co se bude dít. Tak jo. Tak kamarády, pošli většího. Věří to tam hlavně, jasný. Tak. Catch and release. Chyť a pusť. Tak. Tak mrachy odcházejí. Celá kupovitá oblačnost ustupuje. Teda udělala radost.
Doufám, že se nevrátí zpátky, což by se taky klidně mohlo stát. Doufám, že zůstane tam, kde je a půjde ještě dál. Za kousek dál. Musím jít švihnout příště. Tam. Doufám, že se zase nějaký kapr povede. Počasí se zpamatovalo, což mám radost. Že nezmoknu a že ta bouřka přijde možná až večer. Takže super. Tady jsou obalený mrtvole. Pověšení na stromě. Čekají, až trošku zaschnou a jsou připravený na další záběr. Tady jsem obalil ještě plovku. Čestičku. Máslová hruška Buterik. Že zbraně jsou připravený a záleží už je na tom, jak bude kaprům chutnat.
diametru 20 cm. Přišel záběr. A bude malý kapřík. Šmrlík, lisáček. Včera jsem doma dělal návazečky. Vyrobil jsem si taky návazec na plovoucí kuličku. Vlastně bez zátěže, aby vlastně těch 20 cm se zvednul vlastně nahoru. A teď, když je takový teplo, tak to opravdu zabralo, že prostě když je ten kulička mírně nad jednem, třeba těch 5 cm, tak je to zkrátka málo. No, takže vlastně celou tuhle dílku vlastně ta kulička je prostě zvedná nahoře. Přišel záběr, jen se to tam hodil za chvilku přišel záběr, že jsem to obalil vlastně v těstičku máslová hruška s pitlíkem, takže to tam budu zase zkoušet. Tady rybáři šli okolo, teďka zase jenom tak chtěli něco většího. Měli nějakou větší rybu. Měli štěstí kluci. Malinko kapříkovi ošetřím tlamku. Je to takový malý lisáček, drobeček. Za hlub si ukáže. Mám teda, že se povede nějaký větší kluk, no. Uvidíme, no. Musíme doufat. Možná jste si všimli, že mám šátek jak Ferda Mravenec, ale je to z toho důvodu, aby se mi nespálil krk, když takhle svítí sluníčko. Ještě se to třeba namočím, jo, takže vlastně já... Takže to jen tak na okraj. Takový malej rapiček. Lisáček. Pustit a třeba zabere větší. Tak. Pošli většího, jasný? Catch and release. Jeď a pust. Ještě změřím, kolik má, jen tak. Aby jsme věděli. No, 43. Tak jo. Jdu pustit. Zastavení žádný kryber. Nějaká 50. Ale zabral na dvě kuličky na dno. Ne na dvě kuličky na dno. Kulí si přesto česnek. A 14 mm kuličku. Malý berou.
další takový. Ne? Je zvuknul, to je ten dlouhý návazec. Taky bezprotivě chvilku tam jít. Jo, ono to musí pěkně. Ono ty kosti drží. Rány návazec. Udělat dlouhý návazec. Jo, pořádný. Takový 40 cm, no jo, no, možná tak. 50 s plovkou a jen jsem za tom, den, co jsem to tam nehodil, tak přišel záběr. Sice kapr byl píchlej zvenku, protože ten závazec vlastně nepracuje tak, jak má, ale... Kapr je takový nízký, ale bojoval jak tygr. Tak se měj. Jo, čau, na stranu. Čekal jsem na to štěstí. Jo, jo. Vede. Takže dlouhý návazec slavil úspěch. Takže ho budu zase, zase tam zkusím poslat. Jestli to nebyla náhoda jenom. Ale jedna věc je jistá, protože hezké kapři nejsou dole u dna, jsou někde ve sloupci a je třeba vyzkoušet, v které části toho sloupce ty kapři jsou. Tak tam se má víčko, tady. Takže po sérii malých kaprů, předtím je zabral kapr, ten měl asi 640, byl krásně vysoký. Jenže přišel Petr, závodský kamarád, co tady má odchytaný hruzu kapru, tam já se na něj hrabu. A tak ten, tak jsme kecali, takže jsem kapříka nenatočil. Takže no, nezlob. Já ti ještě teda změřím. Vážit ho nebudu, ten má takových, no, možná 5,5 kg. Má 67 cm. Takže po těch malých kapříkách je to docela příjemná změna. Ne, že by na malých rybách bylo něco špatného, to ne. Přece jenom přijde nějaký takový větší kluk, tak je... Nějaký moc divoký, viď? No tak, nech se natočit. Kámo. Jornej kluk, takže takovýhle. 67 centiáčků. Možná 5,5 kg, spíš bych řekl 5. Do povolenky napíšu 5. 5 kg bude mít. Možná malinko přes, nebo tohle, ale napíšu 5. 67, 5 kg. Tak tady mu tu tlamku ještě ošetřím asi gelem, protože má takový tam jako docela rozbitý. Tak jo, budu opustit a ošetřím to tím gelem. Ale musím to zase vysušit, protože ten gel opravdu přijde přijme jenom než přilné pěkně, když je to pěkně vysušený. Ta ranka. Přikrý ho za ně necítí sluníčko. A ten koutek klamky hrozně rozbolavělej. Děra. Tak. Já jsem si otočil, aby se mi pěkně... hned tak, aby se nemusel dlouho čekat. Tak. A co mu to vůbec vyhojí? Já mi, že to pálí, ale bohužel, je to pro tvé dobro. Je, rozčiluje biják. Cash and release. Chyť a pusť.
jsem rád, že se povedla trošku lepší ryba a budu doufat, že ještě nějaká se povede ještě lepší. Takže ať beru. Se mi povedla zase jízda po dlouhé době na dvě kuličky na dno. Zezřívám kapra, že to má píchlí někde na spodku. Jasně. On to měl normálně píchnutý. Normálně na spodku. Oni ty kapři berou nějak divně. Jestli se tam nějak motají. Ten předtím kapr to měl taky píchlí mimo. Já nevím, co blbnou. Vůbec to nemá v plamce. Kapr byl chycený ze spoda pod hlavou a zrovna to trefilo žilku. Točíš? Točím, no. On krvácí? No, protože byl chycený ze spoda, víš, nevím, jak se to stalo. Byl chycený ze spoda. Byl chycený ze spoda. Ahoj. Nevím, uhni, jsi nevím, na záběru. Ne, to nevadí, tak klidně může jít. No jo, ale že ty nejseš vidět, víš. Chycený tady ze spoda, nevím, jak se to stalo. No a co tady bude dělat? No, musím to zastavit, musím to tady lékárničku zastavit. Krvácí. No, měl jsem tři malý a předtím jsem měl takovýho pětikiláka. Tenhle ten je z nich nejlepší. Já bych chtěl... Počkej, nech mi ho, nech mi ho. Já. Jo, polej ho. Vodička na tebe, vodička na tebe. Dávám, dávám, dávám. Vodička, no já vím, že to pálí jako prase, já vím. Už mi to asi neteče, už je asi dobrý. Takže, no, takže na dvě, takže na dvě kuličky na dno zase zabral, a, ale nevím, jak se to mohlo stát, že to má píchlý mimo. Oni ty kapři berou nějak... Ne, berou ty kapři berou nějak blbě, no. No to nepojedeme za hovičku za hod. Za hovičku za hod, pojedeme i jinde. Nevím. Dneska já zítra pojedu s babičkou zavotit do Jihlavy. A já tam projít nemůžu. Takže kapr má 70 cm. To je pěkná, pěkná míra. Dneska nejlepší úlovek. Nejlepší kapr. Takže už mu to neteče, to je super. Jaká? Ježiš, tady, Mario, pepí. Zakápnu tady tu lampu. A bacha. Ať zakryj mu boko. Protože musí vědět, že je ve vodice. Tady můžu ho dát do vodičky. Koho? Tapík. Jaký vodičky? Jdu tam ty vodičky. To nemůžeš dneska, to by ti spadnul. Jak to vím? No. Neboj. Tati, co máš na druhý kotě? Co na druhý kotě?
mám tam plovoucí kuličku na dlouhým návazci. Můžeš se napít. Můžeš se napít. A já ho pustíš do vody. Pustím ho tam zpátky. Je to tak. 70 cm, 5,80 kg. Tak, ty ho dáš do vody? No, tady ještě ho zvednu, podívám, ukážu na kameru, kde se zde natáčí, víš. A... Já se tady podívat, co se mnou za mnou Deniska s kamarádem, Lukáškem. Tak. Akorát se přišli podívat, víc, když... No, to je pravda, my bylo taky, viď? Já to vždycky chytám pravej. Takže tady ho máme. Já to cítím. Fišáka, krev už mu neteče. Už se mu to zastavilo, to krvácení. A nevím, jak to, že bude tak blbě chycený. Bez spodku tlamky. Ve spodku letnice chceš vidět trošku, protože ty nejseš vidět vůbec. Tak. Ty jsi vidět. Takže tady ho máme takovýho fišáka. Jak rákosí. Krásně vyrostlo, viď? Takže jo. Budu ho pustit a... Takže pusinku. A catch and release. Chyť a pust. Tak. Vejte bude, aby ho nepustil. Máme na sobě takový sliz. To nemá. Já na to nejsem zvyklá. Tak běž do vodičky. Pardon. Máš ještě něco najít vůbec? Nemám. Ne, cože? Nemám. A tati? Takže tady ho máme. Pepiška? Sedmdesátníka. Tati, a kdy půjdeš domů? Nevím. Ještě bych tu chvilku byl. Chvilku ještě můžeš. Ale jako já si taky doma ještě zahrátíš. Čau. Tak je tam ještě kuta? Nebo jsi zpamatoval už teď? Asi už jsi zpamatoval, co? Jo, jsem to... Blbě pípej, nevím, jak se to mohlo stát. Ale ono se to zahojí. Dostal dezinfekci. Určitě ho to nebolí víc, než já s včelou. Jo. Protože ještě včela... nějakého chytíš? Možná. Ale, okej, teďka nevíš všechno dobře. Tak počasí se krásně vybralo. Teď fouká takový pěknej. A je takový jeho západní vítr. Ale určitě nějaký bouřky na večer přejdou, protože jsou hlášený, ale ráno teda se to tady vyhnulo, i když to teda strašilo docela dost. Takže dneska šla s kamarádem domů na oběd. Když mi teda tvrdila, že vůbec žádný hlad nemá. Kočka jedna. Tak záběr na plůvku. Když si řeknu, že to vyměním a přijde jí to jako čer.
nám zahučel. S tím kamenem. Zase nebude desítka, ale... Takový šestikiláček by to být mohl. Je pěkně. To super. Pořád je při síle. Tady těm kaplům sypeme, tak oni mají být čeho při síle. Kapr vypadá, že je pěkně vysoký. Je dobře píchlej, super. Návazec 40, možná 45 cm. A prchycenej ukázkově plance. Ne mimo. Je to záběry před. Moc pěkná ryba. Žádná desítka zase, ale možná sedmička by to být mohlo. No, pořád je při síle. A už se jdu pro podběh. Takže dlouhý návazec s plovoucí kuličkou, půlnoční pomeranč opět buduje. Takže super. Ještě jsem to vyzkoušel. To je to pěkná ryba. Pěkná ryba to je. No, úplně chycený úplně ve spodní části tlamky. Návazeček, já myslím, možná půl metru, že mít bude. O, 45 centiáků. Takže úplně super. Super věc, ještě, že mi to napadlo udělat. Já jsme se o tom bavili s Ondrou Mackovým, jeho prodejně, abych zkusil udělat další návazec, že oni takhle chytali i s daleko většíma návazcema a sklízeli úspěch, takže ještě, že jsem to zkusil udělat. Takže v tomhle teplý počasí ty kapři jsou v určitý části sloupce, kde se cítí nejlíp a ulovit rybu chce a ono je to fakt možný i v tomhle počasí, když se zdá, že fakt to nedělá nic, tak ta ryba je v určitý hloubce a pokud rybář zkusí chytat v určitých hloubkách, tak má šanci se jim dostat na kobylku.
má docela pěknou. Přesto mu tady tu ranku šetřím tady. Kapra mu hodně oddechuje. To pěkný mák. Dokážu si představit, co by na podušce dělala taková 15 nebo až třeba 20. Vůbec nedokážu vůbec představit. Jsem se díval jsem se nedávno na video Jakuba Martínka, chytali na jezeru Jaroslav, chytali úplně úžasný kapry, já jsem opravdu, to bylo úplně nádhera, tam chytali to 31kg kapra, 25kg kapry, úplně nádhera, kapry kolem 20kg, no. Si vůbec nedokážu představit, co bych tady si na podložce dělal, když nějaká sedmička tady řádí jak ďábel. To bylo fakt úžasný video, úžasný ryby, prostě bomba. Kéž by byla pravda, že se v podložce uklidní. Tak tomu přestávám věřit. Takže kapra má 7,40 kg. A je to blázní, se mohl teda ušetřit. No tak. Je to hrozný divočák. Musím s ním do vody, protože dělá jak čert. Je krásný, je divoký a jak se dostane z té málo okysličené vody do tady na ten kyslík, tak dostane takovou kyslíkovou bombu, že dělá jak ďábel. Takže jo, budu ho pustit a děkuju moc. Catch and release, chyť a pusť. Další kapr, tentokrát je to kapřík, doufám, že to nebyl takový divočák, jako tam ten větší, ten minulej. No, bych vám chtěl ještě unavit, no. Člověk ho radši podebere, aby mi zase nespad, no a že on pak řádí zase na podložce, ono je to. Zase nechce, aby se vyříz a zase takhle bijákovat na podložce a vytrhne si šupinku, no. No, už se mi to dlouho nestalo, ale tak zase. To je, jak tady byla ta podběrákový tyče, no. On se na tom začne mlátit a člověk to nestihne včas dát pryč. A nebo mohl i o tu podběrákovou síťku si to mohl nevím, těžko říct. Kapřík je takový kocour. Kusinat, kocoure. Zakápneme trošku. Když už tě tu máme, tak... Trošku bychom mohli, viď? Takový tak má. Šmudla malej. Zabral na dvě kuličky na dno. Má 46. No, myslím, že tam byla brusinka a krab. A bylo to namočený zase v mrtvole a takovýhle malej kocourek. Jsem přišel podívat. No.
pustím ho a půjdu znova nahodit. Tak jo, děkuju. Catch and release. Chyť a pusť. Ať nám berou. Tady máš čistě takovou bolístku, člověče. To jsem ani neviděl. Ještě tady pokapem. Se ti to vyčistí. A nebude se ti to podebírat. Tak, jdu ho vrátit. Ahoj. Tak jo, kamarádi rybáři. Já se s vámi loučím, protože se právě dostavilo to pršení, který se dostavit mělo. Sem tam je zahřmí, ale naštěstí to není žádná prutá průtrž, ani bouřka. A měl jsem ještě záběr na prut, kde byl ten dlouhý návazec s tou plovkou. Jízda jako blázen, ale po chvilce prostě kapr spadnul, takže se záběr nepovedl. Takže už pomaly balím a tady ten prut, kde mám nastrženou kuličku seafood, švestka česnek s plovkou, půlnoční pomeranč jsem zase opřel jenom vrákosí. A pokud by se záběr ještě dostavil a kapra bych dostal na břeh, tak bych se s vámi ještě podělil, pokud by byl pěkný. A pokud by nebyl pěkný, tak určitě taky. A takže opět jsem žádnýho macka velkýho kolem 10 kg nechytil, ale říkám, to se zkrátka nedá nic dělat. Někdy to štěstíčko přijde, aniž by to člověk čekal a možná se bude jenom mít kameru a bude to hotový a kapr 10 kg bude na podložce a bude to z ničeho nic. No. Takže takhle to zkrátka někdy je. No, takže pomaličku musím balit a zase mokrý věci budu mít, takže to ve sklepě musím rozložit všechno a usušit a postupně. Takže když je teplo, tak to člověk hodí na šňůru a ono to musíme za půl dne, ještě to vyfouká vítr, ale jak je to mokrý a prší, tak prostě bohužel. Takže jo, mějte se fajně a ať vám berou a ať si užíváte každou chvilku volnou u vody. Čau, zdraví Láďa. Zase někdy sláňu na jeho. Tak, už krásně prší. No, ale taky krásně hřmí. Vozejček už mám zbalený. Konečně. Trochu přestalo pršet, tak jsem balil honem a zase nebudu se doma sušit. Ale i to patří k rybařině. Člověk to všechno usuší, uskladní a už se těší na další rybařinu. Takovými jsme zkrátka blázni. Ale milujem to. Nepřízeň počasí. Nebo když pere sluníčko. Jakmile jsou pruty ve vodě, tak pořád šance na úlovek je. Jenom chce zkoušet a důmat, jak ty naše kapří krasavce přelstít. Hrozně mám radost toho rákosíčka, že už to tady se to takhle krásně zvedlo. Podívejte, jak je to tady nádherný a jak to tady vypadalo, když jsem natáčel to jedno video. Jak to tady bylo smutné. Teď je to tady opravdu. A tyhle stromy, až potom budou jednou velký. Tady bývaly takový duby starý a ty jejich větve se prostě skláněly. Teď nevím, jestli to byly duby, nebo to nebyly duby, ale byly to suprový stromy. Větve se tady skláněly, vlastně byl tady nádherný stín. Byly to mohutný starý stromy a místo nich tady dali doubky. Takže ty už taky začínají trošku růst, takže za pár let, až budou vyšší, tak tady bude taky suprovej stín. No, teď věřím, že by kapři brali možná, no. No, možná, určitě. No jo, to už tady nebudu. Ahoj, kamarádi rybáři. Dneska jsem se rozhodl vyrazit po tom včerejšku, když jsem utek před tou bouřkou. Takže říkám, vyrazím, zkusím to místo ještě dochytat včera, protože jsem tady docela skrmel dost kuliček. Dneska jsem přišel, zase jsem rozhodoval jsem si, jestli tam mám vůbec kuličky střílet. Nakonec jsem tam tu stovku zase nastřílel, protože říkám, 100 kuliček. Co to je, když je tady takový chryb? No dobrý. Kapr se zlobí.
zase to není žádná desítka, ale bojoval urputně. Asi slabý, jo. Určitě 10 minut jsem ho zdolával. Takže opět návazeček s plovoucí kuličkou, takových těch 40 cm, možná 540. Pořádně nadipovaná, ještě jsem ji obalil v těstičku obalovacím ruštom ruše s buterikem. A záběr asi po 20 minutách po nahození. Takže paráda, kapr bojoval jak tygr. Máme kluci na pláži, takový malý klučina, taky chytil teď osmikiláka. S taťkou tam je. A 76 cm. Pane moc vážím, protože nevím, jak mi vyjde šťáva na kameře. Neboj, neboj, kámo. Kdyby to byla osmička, aspoň bylo by super, no, ale nevadí. Bojoval jako lev. Bál jsem se, aby to neměl zase špatně zaseknutý, ale 7,5 kg. 76 cm, 7,5 kg. No. I tak je to pěkný. Tak, ušetřím utlamku. Má to takový stržení tady. Potom dám ještě Clinic Gel. Mu to jenom vyčistím, pak mu to vysuším a dám mu tam ten Clinic Gel. Takže kapr je takový krásný fišák. 76 cm, 7,5 kg. Krásná ryba. Tak jo, půjdu ho pustit a nahodím znova. Na druhý prut jsem dal švestku, bojový sifu švestka česnek s plovkou ploší pomeraň, tam se zatím nic neděje a je vidět, že ta zvedlá kulička opravdu. Tak díky moc, i za ten boj dělá divy. Takže jo, super a půjdu ho pustit. Škoda by ho bylo sežrat. Ježiš, ten je, ale teda. Pěkný. No, škoda sežrat, když už se s tím tady mordujete. To je právě to nejkrásnější. No je, no. Ale tak taky se to musí jíst, ne? máme to rádi, že jo? Pěkný, máte to zdokumentovaný, tak to je super. Jo. Tak jo. Catch and release. Chyť a pusť. Super. Takže podvečerní pohoda. 20. hodina v očekávání dalšího záběru. Říká, pro rybu jsme nejeli, ale zachytali jsme si perfektně. Super, no. A tam vedle nás, tam vůbec naproti, ty neměli záběr za celý dopoledne. Aha. Jo? A vedle nás ty chytli jednu rybu. Těch tam bylo pětkrát, takže 10 prutů. Pět těch stativů obrovských, tam s těma prutama spousta pytle, oni tam lezli do vody a krmili to z vody, normálně z kýble tam, vlez tam až pod krk a sypali to tam, já říkám, hoši, tohle to je konec vám. A my tam nablbí česnečky a my jsme to tam bydlili. Tak to bydlili. Je super, no. No, to takhle to jede je zkrátka, no. To je prostě, a o tom tady bařina je, no. Tak. No jo, to je rýba, jako díky. Kolikátej dneska? Druhej. Za jak dlouho? Já jsem přišel někdy, jsem nahazoval po 7. hodině. Jo. Takže sem nikdo nechodí. Ono to totiž nebere. Já byl dneska ráno a já měl jeden záběr za 4 hodiny. Takže bojlí, seafood, švestka, česnek, plovoučka, plnoučí pomeranč. Ježiš. Dvě kuličky na dno. Jedna kulička na dno, jedna plovoucí. A to se použije znova.
můžu, ale já to dost často měním, jako, že ona už je to, ale ono může se, jo, protože ona jako je už jako, jako načatá, rozpouští se a to ty ryby hodně láká zase, jo. Protože třeba rybáři některé vlastně kuličky předmáčejí, jo. Jo, jasně. Já to teda nedělám, jo, ale asi to funguje. Aha, tohle už jsem chytil. Tak tohle znám. Ten má rozdvojenou ocasní ploutě. Ten má rozdvojenou ocasní ploutě. Toho znám taky, tohle. To už jsem taky letos chytil. No. A je krásný, má ty oranžový ploutvičky takový. No, jo. Je fešák, no. 78. Tak kolik má schválně má? Ještě můžu ušetřit lanku předtím, než ho to chce udělat dřív trošku. A co tyhle ty ryby si tak můžou myslet, když jsou furt chytaný a pouští. Někdo se s tím nesere, někdo to má na břehu. Ty brdětlejc. Septonec nebo či ne? Ne, ne, ne septonec. Koupil jsem ajaty. No. A já ty, no, jak je dobrý krás. Tak jo, uvidíme. Je pěkně vysoké, je pěkné. Je pěkné. Tak je 78, jo? 78. Já mu hádám tak 8,5 kg. No, taky bych řekl, no. Prosil jsem tam nahoru o desítku. Už od jara jsem jí nechyt, děláme ty 7 kiláky, 8 kiláky, já jsem za ně vděčný, jo, ale jen si říkám, tak ta třešnička, tako, tak on možná na prutě byl, ale utek, no. No, tam bude to srovnaný. Tak, 8,5, takže 8, půl kila je ta taška. Půl kila, no tak. Takže 8 kilo. 8 kilo. 78 cm, 8 kg. No. A co jsem tuhle udělal? Když jsem chytl ale 15. cejna, pouštěl jsem ho. Já říkám, když jsme jezdívali před lety na Vranov na chatu, tak jsme to pekli na sádle a na cibuli. Tak jsem si přivzal. Taký byl krásnej, krásnej kapr. Já jsem dělal rybí salát, když jsi cejn. No, ale... Super, budu ho pustit, tak pusinku, catch and release, chyť a pusť. Tak. A půjde zpátky domů. A pošle mi tu desítku, jo? Jo. To víš, jo, ty blbou, ne? No a tak říkám, když jsem pouštěl, ale 15. cejna, já říkám, já jsem měl naplavanou a spláveček brčko, ne, tamhle ve Vrbičkách. Jo. Tak jsem si takhle rozhodil podběrák a namočil jsem. Nevím, jak to bude vidět, protože se už stmívá. Takovýhle krásný 8-kilovej fešák. Kam? Je se fajn. Pěkně papej. Ahoj. Takže třetí kapr. Zabral nás si fučveska 16 s povoučkou plončí boberáč. Kapr 71 cm. 6,20 kg. Žádný obr, ale pěkná jízda. Už je tma. Pěkný kapr. Budu ho pustit a na druhém prutu je kulička na dno. To je kulička, kecám, kulička na dno. Plovoucí kulička. Už teď je zvedla 40 cm a už jsem tam dal normálně zvedlo 5 cm. A catch and release, chyť a pusť. A jdu ho pustit. Ať je zase doma, tam je mu nejlíp.